Dementní cesty, jak umřít. Takhle by se dalo úplně jednoduše přeložit ta hra. Protože dneska tady máme hru, která se jmenuje Dump Ways to Draw. A tady v té hře musíme právě, já nevím, jestli předejít tomu, aby jsme umřeli. No, uvidíme. Schválně, tady musíme mu tady teď nakreslit nějakou čáru, která samozřejmě takhle tady zmáčky do tlačítko. A týpek si dojde krásný balónek. Ale předpokládám, že se něco teďko... Ne, nepodělalo se nic. No dobře, tak OK, musíme teda dneska předejít tomu, abychom spíš umřeli. Věděl jsi u tohohle videjka, dneska prostě budeme hrát tady tuhletu hru a já jsem osobně docela dozvědavý, jak to teďko dopadne. Protože čušte na to, tady zrovna máme teda taky nakreslit právě nějakou cestu, ale kdybych ji nakreslil blbě, tak momentálně tak on by teda krásně spadl dolů a tam by ho zajel vlak. Což teda samozřejmě nikdo nechce, že jo. I když možná počkej, možná bychom to mohli vyzkoušet schválně. Já mu teda udělám takovouhle malinkatou cestičku a... Hupsík. Jak si jsme prostě trošičku jako umřeli. No nicméně, my tak či tak teda teďko zkusíme teda udělat nějakou jako tu cestu a vidíte sami, že teď to je úplně totálně v pohodě, bez žádného problému. Prostě si ten týpek vždycky musí dostat právě k tomu balonku, to je jediný úkol. Hele, já to nebudu vůbec zdržovat, pokud byste chtěli lidi pokračování, tak hoďte like, samozřejmě jako vždycky, anebo se když tak i mrkněte na můj merch, ty máte ještě teďko dole popisku videjka. Teď si říkám, co máme teda udělat momentálně teda tady, tak mám teda jako takhle momentálně teda dát sem tohle a třeba i tohleto a tímto pádem je to hotový. Já jsem teďko si říkal, jestli náhodou něco nevyleze ze zhora, ale ze zhora nevylezlo vůbec nic. Což je teda celkem škoda, ne? Že ne? Čekal jsem, že to něco zabije. No tak či tak, ale co teďko? Počkej, hele, když já dám teda tohleto a teďko nakreslím cestu tudy, že má kámo, to je tak jednoduchý. Na féra si prostě říkám, že co na tomhle tom sakra musí být těžkýho, abych prostě to nedal, jako, nebo je samozřejmě možný, že... Počkej, cože? Ne, počkej, ten týpek, na féra, tak teď jsem to teda docela jako podělal, ne, že ne, on umřel sám teďko od sebe, já mám tady reklamu zas. No a já si říkám teda, jak teda tohleto máme teda pořešit, vidíte sami, že... Já už to chápu, já jsem dement lidi, já už jsem to pochopil. My totiž nesmíme dát momentálně teda vůbec nic. My musíme momentálně teda to udělat tak, že jenom něco takhle malinkatýho nakreslíme, on si přesto přejde a jakmile, aha ne, tak je jinak. Tak já už asi vím jak. Kámo, přesně, musím udělat takovýhle kopeček, přes který on právě přejde, aby se zamezilo tomu, že nikdo zmáčkne prostě to tlačítko. Já jsem trošku očekával ještě to, že když prostě to tlačítko potom odcvaknete, tak to sjede dolů. Bohužel to se nestalo. No nic, pokračujeme teda samozřejmě dál. Kamu, co je tohleto zase za stage? VTF. Počkej, já teda zkusím nakreslit něco takhle úplně totálně až na druhou stranu. A jo, dobrý, vypadá to, že evidentně asi přežije a dostane se ke svému oblíbenému mobilu. Tak jo, týpek je spokojený, to je to nejdůležitější, že jo. Takže pojďme pokračovat dál. Co tady? Stop the hazard. A je, počkej, tak ty udělá teda takhle. Ne, aha. Jo? Ne, on se nedostane k mobilu. Počkej, tak teď to vymaš. Let's go. Tak parádička teda ne, že nemám se to teda jako nedal, ale mám tentokrát bohužel jenom jednu hvězdičku. No dobrý, tak jak teda pořešíme teda momentálně teda tohle? Já bych to teda možná viděl na to, že to dám teda asi... OK, takhle to asi nejspíš nedám a tím pádem... Když počkej, kámo, ne, já jsem to vážně takhle pochcal. Tak to bych třeba nečekal. Jo, tak tohoto teda celkem čumím, že jsem to takhle teda dal. Nedám tady žádný rating, sorry kámo. Tak počkej, teďko uděláme teda cestičku nějak takhle a já jim doufám, že on se teda nedotkne tady tohohle, protože kdyby si to, dobrý kámo, kdyby se toho dotknul, tak má rozvaště ravnou celou hlavu. Můžeme pokračovat dál, teď koukám, že si dokonce můžu vybrat dokonce nějaký reward, tak pojďme vzít tady třeba tohoto, nevím, získal jsem nějakých 7 žárovek, nevím, k čemu ty žárovky samozřejmě jsou, ale to je tak jako jedno. Tak či tak já teď nevím, jako co mám udělat. Teď. Samozřejmě, že musím udělat nějakou cestu. Aha, dobře. Ups. Tak znova teda, no, nějak teda musíme teda zamezit tomu, aby teda samozřejmě nás tady... Dobře, tak to jsem taky podělal. Musíme prostě zamezit tomu, aby nás to teda fláklo a zároveň, aby jsme my se teda dostali na tu druhou stranu, no, což bude teda docela vtipný. A počkej ještě! Kurňa! Kámo, počkej, co vám by tady dávají moje nápovědy, že vám v podstatě udělat něco takovýhleho? VTF? Tak třeba nic takovýhleho by mě vůbec totálně nenapadlo, že bych něco takovýhleho nakreslit. Kámo, to by fakt nenapadlo. Hele, jako jsem rád, že mi tam teda nakonec tu radu teda dali, protože já bych to asi nedal. Ale teď mi jenom řekni, počkej, aha! Já jenom koukám, že je tady nějaká věcička, no tak wait, tak to uděláme jinak. Já si říkám, samozřejmě, musím dělat mostík. No ale, něco ještě nahoře? Tak počkej, hele, co takhle? A... ne, to nefunguje. Tak počkej, tak jak to udělat? Takhle a... Ne! Počkej, běž pryč! Kurňa! A dobře, to by možná teoreticky jako mělo fungovat, když takhle ho dáš a pak takhle. Let's go! Máme to. Jo, sice jsme toho použili daleko víc, ale funguje to. Začíná se to docela jako stěžovat. Počkej, teďko dokonce máme i nějakýho mimozemštěna, takže počkej, takže elektřinu, ano, je!
S tím se nepočítal. Takže ještě jednou, počkej, nejdřív teda musíš zamezit tady tomu kameni, aby nás tady rozflákal a pak teda samozřejmě tuhle tu elektřinu, jo. Teď už to teda máme. Já jsem si třeba toho kamene nahoře vůbec totálně nevšimnul, takže to byl ten problém. Pojďme ale pokračovat samozřejmě dál, když má. Teď mám tady zase dokonce i nějaký vítr. Tak vej, tak to uděláme teda jednoduše takhle a tady takhle hezky nahoru. Aha. Tak to asi fungovat teda nebude, dobře. Takže. Krása. Takže musíme to udělat nějak úplně kompletně jinak, no počkej, takže hele, vítr tady, ok, ne, jo počkej, jo, da, mám to správně? Ne, kurňa, tak počkej, vítr teda tady, to je totálně v pohodě, a co takhle? Ne, taky ne, dohaj zlu, no dobře, vítr tady a teďko tady, zamezí, nebo to tam furt neustále blbne, tak počkej, zkusíme teda udělat jenom dřív ten vítr tady, a nebudem dělat vůbec nic jiného, třeba mi to takhle vyboostí a, ok, no tak dobrý, no tak. Kdybych měl sakra tušit. Pojďme tím pádem pokračovat zase dál. Tady máme teda zase samozřejmě elektřinu a my se musíme dostat takhle teda nějak. Ne. Vážně? Počkej, vymaš to. Dobře? Nedostanu se k tomu. Skvělý, no tak dělej, elektrizuj se. Tohle nějak budeme muset pořešit, protože já třeba vůbec totálně nevím, jak to jak teďko udělat. Počkej, tak takhle. A možná, počkej. To by možná fungovalo. Let's go, dobrý. Jak jsem to dal tady právě to tlačítko, tak teprve se mi to tam dole otevřelo a ten vítr mě vynesl krásně nahoru. Takže jo, pak už to hezky fungovalo. Nicméně, co je tohleto? Lucky pen. To, dobře, kupovat to teda momentálně jako nebudu, ale no, to je jedno, pokračujeme radši dál. Počkej, co je sakra tohleto? To vážně tady mi tady dáváte rovnou i takhle jako návod, abych teda jako přes tohoto nějak teda jako přešel? Jo, takhle. Že jsem udělal rampu a já když teďko to tady teda krásně vymažu, tak teda můžeme jít samozřejmě dál. No zajímavý, dobře, takže teďko budeme podle mě asi muset hodně mazat. Ale tak to se samozřejmě uvidí za chviličku, co teďko vlastně ve finále budeme dělat. Takže prosím tě, teďko tady tohoto, máš to, smaž to, jo, konečně to funguje, že když to smažete, tak se to zase vyhodí nahoru, no hurá. Tohoto přesně jsem chtěl udělat tehdy na začátku, což bohužel nefungovalo, že jo, takže teď, až teprve teď to funguje, kurňa, tady máme teda pořádný vítr. Takže to vidím úplně totálně jako jednoduše, já si tady teda, asi ne tohle, nějak musíme zamezit tady tomu větru, jo, ale kurňa. On se k tomu dostal? Aha, tak to jsem třeba nečekal, že se k tomu opravdu dostane. Pojďme ale pokračovat teda dál. Počkej, co je tady ten. Ježiš, my se musíme dostat k tomu sobovi, ale zároveň teda se nesmí tam ke mně dostat tyhle ty věci. Tak takhle, jo? Dobrý, máme to v pohodě, kámo. K tomu, nebo to je los? Bo já nevím, ale dostal se k tomu. Paráda, pojďme pokračovat zase dál. Tady máme zase znova jednoho nějakého dalšího losa. Tak si jenom říkám, jak to teda sakra teďko uděláme, protože já teda teďko vůbec teďko nevím. Co takhle dát teda třeba takhle tohleto. A cajk, dobrý, vymyslel jsem to úplně v pohodě, dobrý. Tohle bych třeba vůbec totálně jako nečekal, že to takhle dáme, ale jsem velmi spokojený. Tak či tak, no, tak teď jsem docela jako řití, podle mě, počkej, když to dáte takhle. Pojďme to dát teda znova, já teda musím nejdřív samozřejmě dělat tady tohleto a pak teďko tohle. Ne, kurňa, tak znova, tak počkej, takhle. Dobrý. Návo, to vždycky spadne na něj. Joha, já mám udělat takovýhle jako nějaký mostík. Ježíš, vážně. A ještě. Dobře, tak ještě nějakou tu uličku, no. Dobře, uděláme teda nad ním mostík a ještě teda uděláme takovýhle mostík tady. No ten jsem udělal, Ježíš Maria, kolikrát ho tam chcete? Dobrý, mám to tam a už je u toho losa, je to dobrý. Pojďme pokračovat samozřejmě dál. Ježíš Maria, kámo, těch kamenů se tady přibývá víc a víc, to je nějaký šílený, ne? Takže OK, uděláme zase tohle. Ne, nic neříkat, ale trošku jsem to možná podělal, takže počkej, dostal jsem to, oh, kámo, dobré jsem to mohcal, dobrý. Teď jsem to teda fakt jako nečekal, že bych to teda jako dal, ale jo, je to tam. No pojďme pokračovat radši, ježmada kámo, kolik těch spajků tady je, takže to uděláme takhle, a teďko takhle. Co je? Jo počkej, aha, ono to ještě nahoře. No tak to jsem dobrý dement, no tak dobře, tak. Hele, tohle level je docela jako těžký, takže spíš to uděláme asi nejspíš nějak jako takhle, jo? Takhle by to možná teoreticky mohlo fungovat, já si myslím, že úplně to je v cajku, ale dobrý, jsme nahoře, je to dobrý. Pojďme ale pokračovat samozřejmě zase do dalšího levelu, tak uvidíme, co teďko tentokrát jste pro nás připravili, co to je. Takže počkej, když uděláš cestičku takhle nějak, aha, tak takhle to asi teda jako nevíde, ale počkej, takhle by to teoreticky vyjít mohlo, ne, tak ještě ne. Doháje, udělej cestu jinak, ne! Dobrý, no, tak. Umřel. A nebo, počkej, můžeš projít prosím tě takhle? To by jako taky mělo fungovat, ne? No tak dobrý, žvete se celá se tady teda řešil, tyjo. Pojďme pokračovat ještě teda dál, žma, co je zase tady za týpka, který má úplně totálně hořící vlasy, no dobré. Jak tohle pořešit? No tak počkej, tak když to asi předpokládám nechám.
tak on momentálně teda jako vždycky jako, no dobrý, no, chcípne, no. Tak víte sami, no. Je rozpůlený. Jak tohle to teď pořešit, tyjo? Počkej, to možná takhle? Počkej. No, tak to jako asi nepořeší, no. Sakra. Hej, tohle to už je docela těžký, já teďko bez legace fakt nevím, jako co mám teďko bomba teda jako dělat. Tak víte co, já teda využiju konečně tady nějakou teda tu nápovědu, jo, přece jenom, počkej, tricky level, ale však já mám tyhle ty, já to nepotřebuju. Prostě nějaká nápověda by se bez legace prostě hodila, nebo já nevím, jestli mám dát prostě kolem tady tohohle, ale, nebo ne, já fakt nevím, já fakt nevím. VTF, co vy tu tady dáváte za nápovědu? Dík, tam on nedojde. Jo, aha. Tak to byla naprosto hrozná kravina. Hele, začínají ty levely být docela dost bizarnější a bizarnější, zvlášť teda, když tady teďku máte sekerku, teda docela jako celkem zírám. Počkej, co takhle udělat takhle mostík? Ne, sekerka. Chudák. Lidi, já bych to možná asi viděl na to, že tohoto lidi bude asi poslední level. Kurňa, zase! Jak to mám teďko pořešit? No tak, kámo, jak mám tu sekerku vyřešit? Dohaj, aha, je takhle. To je jednodušší. Kámo, no to je krabina. No lidi, já bych to viděl na to, že tady to ukončíme. Pokud se vám videjko líbilo, hoďte like. A nevím, jako asi další díl z toho dělat nebudu. Uvidíme se když tak někdy příště. A zatím, čus.